Tak jsme doletěli z Velkých Bílovic sem a kde to vlastně jsme? No v Moravském Žižkově, na pálení čarodějnic. Aha, tak se půjdeme podívat, co mají třeba zase tady. Parčík u sklepu, zvaný Agrární, se hemžil malými i velkými čarodějnicemi, které plnili své úkoly na jednotlivých stanovištích, aby si vysloužili odměnu. Dneska tady máme pálení čarodějnic a už je to myslím, že 15. ročník letos, takže dlouhá doba. Kdo tuto akci pořádá? Pořádají hlavně Žižkoviánek ve spolupráci s obcí a s dalšími lidmi, kteří to mají rádi. My bychom chtěli vědět, co se tady děje, jaké jsou tady stanoviště, jaké úkoly musí děti plnit. Děti plní 12 úkolů, je to různé, od hodu na pavučinu, běhu na koštěti, jízdy v kolečkách, chůzi na chůdách, je toho spousta. Co za splněné úkoly děti dostávají? Děti dostávají sladkou odměnu a pitíčko, ale myslím si, že největší radost je, když to můžou obíhat ty stanoviště. A někteří jsou tak rychlí, že by to zvládli i třikrát za tu dobu. A jak jste spokojení s letošní účastí? Myslím si, že i počasí přeje, takže spokojenost? Určitě spokojenost a je to opravdu díky tomu počasí. Ideální je teda, když je to o víkendu, ale to vyjde jednou za čas, takže i tak je účast pěkná. Nadšení všech přítomných, nejen dětí, bylo ještě větší, když se spustila velká přetahovaná všech přítomných. A že účastníků tady bylo, zaplnili celou cestu podél sklepů. 3, 2, 1, ještě vaříme lektvar, takže tam je taky velká tlačenice, děti mávají rukama a zaklínají lektvar. Uvařit takový čarodějnický lektvar není vůbec jednoduché a tak je třeba, aby se zapojili všichni přítomní. My teď máme tady výborný lektvar. Na zdraví. Na zdraví. Tak, Klári, prosím tě, co všechno v něm je, má nádhernou barvu? Tak je to takový kouzelný lektvar, jsou tam třeba žabí stehínka nebo nebeská modře, rozsekaný vlčí mák nebo třeba voda z rybníka. Tak na zdraví teda, ať ti chutná. Na zdraví. No ale nechutnal by bez toho správného zaklínadla. Lektváre, ať na každého se dostane. Kdo se rychle pěkně míchej, ať naplníš děti smíchem. Lektváre, lektváre, ať na každého se dostane. Kdo nebojí se kouzel a čar, toto je od čarodej zdar. U nás je to úplně ta každoroční záležitost, že zhruba přes 15 let probíhá každoročně pálení čarodějnic, kdy všechny děti z obce a z okolí přijedou a jsme tady pro ně připravili takový program, aby se zabavili. Tuto akci připravuje Žižkoviánek a je jim potřeba vyslovit velký dík za to, že mají ochotu pro nás a pro děti tohle udělat. A už nastává ten očekávaný okamžik, kdy se zapálí čarodějnice, samozřejmě pod dozorem hasičů, mezi které patří i starosta Moravského Žižkova, pan Josef Osička. Hoš, hoš, čarodějnice, v očích tajemství skryté pálí všechny přízraky, odtud odnášíš je. Hoš, čarodějnice, svou mocí zde vládí. Moravském Žižkově, kde kouzlo nikdy neusne.